Strana 5, cvičení 3, přečteme si zadání. Řekněte a napište, které číslo je znázorněno na obrázku. Tak prohlížím si obrázek u úlohy A, no a budu si pomocí rozvinutého zápisu zapisovat, co zde je znázorněno. Takže začneme od těch největších bankovních šeků a tady vidím, že je tady jeden, 100 milionový šek. A zkušenost z minulých stránek. Já jsem to vždycky psal tady nahoru, a teď si myslím, že ty nuly by mě to nedovolili, aby se to sem vešlo. Tak já začnu tady dole. Takže ještě jednou. Je tady jednou krát 100 milionový šek. No, a ještě není nulám konec. Takhle. Plus jednou krát desetimilionový šek. Plus jednou krát milionový šek. No jestli se mi tohle vejde, pane. Plus, a teďka už jsem u statisíců cihličky. Jedna, 100 tisícová cihlička, jednou 100 tisíc, plus a pozor, 2, 2 krát 10 tisíc, 2 desetitisícové cihličky plus tisíce, ty tady vidím 2, dva, 2 krát tisíc, Vidím tady i 100 korunů, jednu, jednou krát 100 plus 1, 3 deseti koruny, 3 krát 10 a pozor, ještě mi tady chybí koruny, takže to si zapíšu taky 0 krát 1. Vešlo. Tak a teďka to číslo, které je takhle znázorněné. Takže začneme od těch řádu milionů. Sto jedenáct milionů. Tam bude zera. teďka řády tisíců. Sto dvacet tisíc. A stovky, desítky, jednotky, 130. Tak. To máme Ačko a pustíme se do Bčka. Tak. Tenhle ten způsob přepsat to do toho rozvinutého zápisu se mi moc líbí, tak já v něm budu pokračovat. Takže to zkusíme. Ale tady už vidím, že tady není jenom jeden ten šek 100 milionový, ale jsou tady tři. Takže 3 krát 100 milionů, plus desetimilionový, a ten vidím jeden, jednou krát deset milionů, plus, milionový není, chybí, nula krát, nula krát jeden milion, Tady toho bude chybět asi víc, jak na to koukám. Jednou krát 100 tisíc. Jednou krát 10 tisíc. A teďka jednou krát tisíc. A tady je. Chybí tady stovky. 0 x 100. Chybí tady 10 koruny. 0 x 10. A máme tady 4 koruny. Plus 4 x 1. No, moc to tam není vidět. Číslo. Miliony. 310 310 milionů, tisíce 111 a teďka to je zajímavý. Stovky nejsou, desítky nejsou a jednotky čtyři, takže čtyři. Ale jak bych tam neměl ty nuly, tak by to bylo něco jiného. No. 310 111 004. Tak, řešeníčko, řešení. Ano, mám stejné. Také, výborně. Co můžete udělat vy? Pokud máte tohleto všechno v papírové podobě, jako znázornění, může jeden žák vytvořit nějaké znázornění, no a druhý k tomu řekne a napíše číslo, které je znázorněno.